vám přeju krásné dopoledne a jsem rád, že jste zavítali na kancelář Brašně. Já bych se chtěl zeptat možná na začátek, protože já mám s tím dneškem spojený takový trošku příběh včerejší. Kdo z vás je z Plzně? Jenom ti z vás, co tady zůstali. Kdo z vás si myslí, že je slušný z té Plzně? Jedno, dva, dobrý. Já jsem měl včera takový příběh, kdy jsem šel z vlakového nádraží a to jste asi četli, že jo, na Twitteru možná někteří. A já jsem měl dvě takové příhody. První příhoda byla, že jsem se zeptal, jestli někde nějaká warm-up party. Lidi mi napsali, že ne a že bloudím maximálně samostatně někde po Plzni. A druhá ta příhoda byla, že když já jsem šel z toho vlakáče těch 15 minut, tak se stalo to, že se na mě nalepila taková jakoby partička kluků, kteří se mnou hrozně moc chtěli kamarádit a družit. Začalo to tím, jestli náhodou jako nemám čas, tak jsem říkal, tak čas mám, že jo, v pohodě. Takže mě tak doprovázali, skončilo to tím, jestli bych jim teda nepůjčil 100 korun. A ono to bylo jako hrozně milý, protože oni se zeptali slušně, nemáte 100 korun, my tady prostě potřebujeme si koupit nějaký víno nebo něco. Já když to srovnám s Ostravou, odkud pocházím, tak vlastně tam to vypadá tak, že za váma ty lidi přijdou, většinu vás obestoupí a řeknu vám naval kilo, jo. A mě to hrozně překvapilo, bylo to hrozně milý, takže považuji teda Plzeň za hrozně přátelské město a jsem hrozně... A jsem hrozně rád, že tady můžu dneska být. Bezva, pojďme na to téma. A kancelář Brašně je v podstatě pro mě osobně něco, co je se mnou každý den. Je to, když si představíte dneska takový ten fenomén, že všichni o tom mluví, mobilní kancelář, bezpapírová kancelář a tyhle ty věci, tak je to vlastně všechno jakoby dohromady. S tím, že ty věci, které potřebujete ke své práci nebo k té činnosti, kterou děláte, vozíte sebou. Není to žádný jakoby nový pojem, není to nic, co bych nějak někdy definoval já. Je to hrozně starý, já vám za chvilku ukážu ty pradávné kořeny kanceláře v Brašně, protože ono to má i svou historii, překvapivě. A jenom na úvod, kdybyste náhodou hledali přednášku nebo respektive ty slidy, které tady dneska promítám, budou tady aplikace, bude tady hardware, budou tady nejrůznější informace, tak je najdete na adrese bit.li/plzeňská-brašna. A budete tak mít k dispozici veškerý zdroje, který potřebujete. Ví někdo z vás, kde se vzala kancelář v Brašně, kde je ta původní myšlenka? Mě teda lidi jako říkali, že ta původní myšlenka je moje, což je jako blbost, jo? Protože já jsem to nevymyslel. Ale asi k tomu je zase nějaký příběh. Já to budu trošku zkracovat, protože mám asi tak o 7 minut méně času. Ale asi přes zhruba 25 lety, to znamená, když mi bylo 6 let, jsem měl jednoho kamaráda. Měl černý vlasy. Měl takovou blondiatou, pokud si dobře vzpomínám, kamarádku. Byli to hrdinové, protože zachraňovali zemi, ačkoliv přiletěli z vesmíru. A možná někteří z vás toho kamaráda znají. Kdo ho zná? Vidíte ruku. Ty, já jsem starý asi tak, ty. Znáte, že jo? Víte jméno? Pamatujete si to? Sport byli, přesně tak. A pro ty z vás, kdo ho neznají, tak já vám ukážu jedno hrozně krátké video. Pardon, ještě ne. Je tady někde audio, že k tomu je i hudba, jo? Audio tady je, ale je hrozně krátký. Ještě chvilku vydržte, já jsem teda říkal, že to zrychlím, ale asi to nezrychlím. Můžu? Tak to zkusíme. OK. A já vám chci právě představit sport Billyho, jakožto mého nejlepší kamaráda, chci vám ukázat, co dokáže, protože to je naprosto fenomenální. A možná vám to ukážu i se zvukem, a jestli ne, tak to vůbec nevadí. Tak to testnem, jo? Tak uvidíme. Takže já vám k tomu budu zpívat, je to francouzsky, francouzsky mám asi tři slova. Ale každopádně důležité je ten obraz, jo? Protože sport Billy dostal úžasnou Brašnu, která se dá strčit do kapsy. A ta Brašna s ním putovala po celém světě a po celém vesmíru. A ve chvíli, kdy byl v nouzi a kdy potřeboval něco zajistit, ať už se hrát nějaký fotbalový utkání nebo cokoliv dalšího, a nebo třeba odjet, tak z té Brašny vytáhl auto velikosti Angličáka a tak dál a tak dál. Dále je to pořád stejný. On tam nakonec vytáhne nějaký jakoby lítající brusle, dokázal z toho vytáhnout tenisovou raketu, lyže, kde by existoval... Prosím? Nic, dobrý. A tak dál, a tak dál. Každopádně mě to tehdy hrozně uchvacovalo a byl to můj hrdina. Tohleto, kdyby se někomu z vás podařilo vymyslet, to je návěd na startup, jo,
Jakoby, kdybyste měli brašnu, která, ze které vytáhnu auto a jako můžu takhle travel hackovat, jak se dneska moderně říká, takže si vlastně vezmu jako do přídušního zavazadla auto a pak jakoby po Skandinávii si projezdím ty destinace, do kterých se normálně nedostanu, tak jsem s tím. Nemám moc peněz, ale jakákoliv investice, o kterou si řeknete, to vám prostě zajistím, tohle chci. Takže tohle je vlastně ta původní historie. A dneska vlastně ta mobilní kancelář, tady možná Davida znáte, je pro hodně lidí, a ta kancelář brašně pro hodně lidí naprostým standardem. Lidi dneska cestují po světě, pracují po světě, berou si sebou veškeré pracovní náčiní a není to nic netypického. Takže otázka možná na vás. Kdo z vás má kancelář brašně? Kdo z vás si sebou vozí věci, které potřebuje k práci? Zvedněte ruku. Wow, co tady dělám? Jo, je to docela standard a vlastně 50% z vás se přihlásilo. A já vám zkusím popsat, jakým způsobem s tou kanceláří pracuju já a jakým způsobem mě to pomáhá a v čem mi to pomáhá, ty nejzákladnější principy. Možná ještě prosba na vás, protože já bych potřeboval trošku spolupráci za to, že jsem vám dal prezentaci, tak bych po vás měl bych na vás jednu prosbu. Zkuste, prosím, pod tady hashtagem Backhack a nebo barcamp.cz. Backhack je hrozná blbost, napadlo mi to dneska ráno, kvůli tomu jsem předělával prezentaci a nahrávali znova. Jo. Takže prosím vás, odměňte mě trošku. A zkuste pod tím hashtagem Backhack tweetnout jednu aplikaci, jednu jedinou, která vám nejvíce pomáhá s vaší mobilní kanceláří, kanceláří v brašně, co je pro vás úplně to nejvíce cool. Jo, nesmí to být Evernote, prosím, protože tam to, jako Evernote je dneska všude plno, já ho nesnáším a je to naprosto něco hroznýho. Ale fakt něco naprosto cool, co si myslíte, že je to fakt to nejlepší, co v té kanceláři brašně můžete mít. A může to být i hardware, kdybyste chtěli, jo, aplikaci, hardware, cokoliv. Takže kdo do toho půjde? Takže super. Já si to poděkuju moc, já si to potom spočítám a udělám nějaký soupis těch největších typů a zkusím to zveřejnit v tom odkazu Plzeňská brašna nebo Plzeňská brašna, abyste měli trošku nějakou inspiraci. Pojďme do té přednášky. Na začátku bych vám hrozně rád pověděl svůj přístup, to znamená, jak já přistupuju k té kanceláři v brašně, jak já přistupuju k tomu, že pracuju na těch cestách a vlastně dokážu s sebou vozit kdykoliv cokoliv. Někdy si dávno, asi před 6 lety, velmi pomohl pán, který se jmenuje David Allen s metodou Getting Things Done. Tu pravděpodobně minimálně podle té GTD zkratky nebo mít vše hotovo knížky nebo aby vše klapalo knížky znáte. Možná někdo z vás tu metodu praktikuje, možná někomu z vás i pomohla a v tom případě bych ho rád potkal. Mě to pomohlo hrozně moc a díky těm principům a díky těm návykům, které jsem se tam dočetl, které jsem díky ní se naučil, tak vlastně jsem a dokážu to velmi skromně říct, jsem schopný každodenní dobré sebeorganizace. To znamená pouštět se do věcí, které pro mě mají smysl, možná mi i zaplatí složenky, lidi z toho mají radost a věnuju se vlastně práci, nebo respektive našel jsem si zalíbení v té práci a dokážu dosahovat těch záměrů, který si vytyčím. Je to pro mě vlastně nějaký zlom v tom kariérním životě. Díky tomu jsem se taky naučil používat chytrá zařízení chytře. Jo, určitě dneska znáte, já jsem před asi 14 dny měl podobnou přednášku na brněnském inspirativním ránu a já jsem tam vlastně, já jezdím MHDčkem, jo, Suckou, jak se říká v Praze, a jezdím MHDčkem a já vlastně jsem stál na té zastávce a pozoroval jsem lidi kolem, jak oni používají mobilní zařízení. A tam se dělo třeba to, že takhle stále 4 lidi vedle sebe, jeden tam něco psal a další 3 měli mobilní telefon, takhle v ruce a nic s ním nedělali. Koukali se vždycky 3 vteřiny kolem, pak se podívali dolů, nic se nedělo, zase se koukali 3 vteřiny kolem a takhle to probíhalo. Úplně stejně, to je třeba ve chvíli, kdy zase 3 měsíce stará historka, jsem seděl na obchodním jednání s klientem a ten klient udělal to, že si, on měl tehdy jako úplně luxusní telefon, tehdy, že jo, nejmenované značky s nakousnutým jablíčkem a položil si ten telefon vedle sebe a povídal si se mnou. Ale ve chvíli, kdy kdy já jsem měl ten svůj monolog, tak on udělal to, že koukal očima dolů. Jo, a takhle, vy vzadu to nevidíte, a to vůbec nevadí, ale jakoby neustále švitral na ten telefon. Jemu tam vyskakovaly notifikace, vyskakovaly mu tam zprávy, dělal tam jakoby spoustu zajímavých věcí, samozřejmě, bez kterých nemohl žít.
A o týden později mi řekla jedna paní, Dana, já mám hrozný problém, mě vlastně ty notifikace vadí, i když tam žádný nevyskakuju, protože já si myslím, že mi něco chodí. A já slyším to bzučení, slyším to pípání, ale není to reálné. A to je dneska obrovská nemoc. A to, jak my se necháváme ovládat tu technikou, nám vlastně znemožňuje tu efektivní práci. Jo, to možná znáte, že jo, prostě lékli mi fotku na Facebooku. Jo, další like, 150, 250, jo, jsem slavnej. Jo, David Lorin se svou fotkou na pláži měl, myslím, 20 lajků, jako cool, super. Ale v čem nám to pomáhá? Jo, takže snažím se používat chytrá zařízení chytře, aby to nedopadlo potom třeba takhle. Protože jakmile tu hlavu jako dostatečně trénujete v uvozovkách, tak vlastně se stane to, že skutečně se z toho zblázníte jednou, stoprocentně. Co to vlastně znamená? Teďka přemýšlení českým výrazem, vypnutí notifikací, stoprocentně, mě se nedovoláte, většinou. Jo, málo kdo se mi dovoláte a musí to být skutečně nějaká VIP osoba, abych u ní měl nastaveno, že ten telefon mám zvednout. Jo, snažím se vždycky volat zpátky, po půl hodině, po hodinách, považuji to za slušnost, ale málo kdy se mi někdo dovolá nebo dopíše. Takže veškerý sociální sítě, samozřejmost, hovory, SMSky a tyhle ty věci po vypínaný notifikace. Druhá věc, snažím se dodržovat inbox zero. Komu z vás to funguje? Z těch lidí, co to používáte? Vám to fakt funguje, jo? Wow, tak to je námět na rozhovor. Škoda, jsem tady jenom do tří dneska. To bych potřeboval oběhnout ty lidi. Perfektní. Inbox zero, jednoduchá technika. Každý den se snažím vypráznit nejenom e-mailový, ale taky úkolový inbox neboli vstupní schránku s nějakými zaznamenávanými informacemi. A chci, nebo pomáhá mi to v tom, že každý den vím, že jsem veškeré položky, které jsem během dne pozbíral, když se jedná o papíry, úkoly, termíny, schůzky, cokoliv, takže jsem je nějakým způsobem objasnil. Jo, vždycky mám čistou hlavu a nemusím řešit, co když jsem na něco zapomněl. Další věc, co mi pomáhá, jsou cloudové aplikace. Cloud asi všichni známe, je to to zlo moderní doby. Před 2 lety to byla Wi-Fi, před 4 lety internet, dneska to je cloud. Kdo ví, co to bylo před 50 lety, to jsem tady nebyl, ale možná to bylo něco podobného. Jo, dneska cloud je zlo, za 2 roky to bude standard. Pro mě cloudové aplikace jsou něco, co mi zase pomáhá v tom, že mám ke všemu přístup odkudkoliv. Samozřejmě stejně jako 6 miliard dalších lidí se na to může hacknout, tak já mám ten přístup odkudkoliv a hrozně mi to pomáhá v té práci. Snažím se fungovat bezpapírově, to znamená minimum papíru, právě díky tomu vlastně tu kancelář můžu nosit v brašně. Podobný princip já učím lidi kolem sebe jenom tak, že to vlastně praktikuju. Protože třeba můj kamarád, se kterým se každý týden stýkám a řešíme spolu nějaký biznis, tak vlastně nosil před půl rokem sebou 2 velký černý kožený brašny. V jedný měl papíry, druhý měl doklady a papíry. A měl to vždycky tak, jednu měl pod paží, druhou v ruce a hrozně si to chválil. Dneska chodí s bílým Samsung Galaxy Tab tabletem pouze a s dokladovkou a je naprosto unešený. Jo? Hrozně si chválí tu volnost, hrozně si chválí to, že nemusí sebou tahat ty 4 kila těch papírů. Co používám za hardware? Hodně lidí si myslí zase spousta, nebo ten základní princip mobilní kanceláři je mít dobrý hardware, co nejlepší, co nejkvalitnější, co nejrychlejší, je to bullshit. Jo, já používám teďka asi ROG Lenovo, který stál asi 9000 korun. Koupil jsem to SSD, který stál 1000 korun. Je to S210 Touch, kdybyste se na to chtěli podívat. Není to nic speciálního. Jo, má to dotykovou obrazovku, takže je to hezký, ale jinak jako k ničemu to prakticky není. Je to počítač. Je to nástroj. Jo, není to ozdoba místo kabelky, ale to prostě nástroj. Další věc, Nexus 5. Telefon, který úžasně rychlý, čistý Android. Bohužel vydrží asi zhruba jenom 6 hodin na baterku, takže sebou vozím potom takový speciální zařízení. Nexus 7 jako tablet na myšlenkový mapy, na poznámky v Evernote a bezdrátová nabíječka, která mi pomáhá v tom, že když jsem v té kanceláři, tak jenom položím vlastně telefon na bezdrátovou nabíječku a ono se to nabíjí. K té baterii mi samozřejmě připadá ještě powerbanka. Jo? Klasická cestovní nabíječka, slyšíte tam kabel, slyšíte do telefonu, máte s sebou kdykoliv nějakou šťávu, v době je to 5x ten Nexus. Takže je to podle mě jakoby docela fajn a mám tu energii i na cestách, když naviguju a podobně. A tohle to všechno je v té jedné brašně, která stála zhruba asi 1100 korun pro 11-palcový notebooky. Je to Case Logic a co bych vám k tomu řekl? Jo, když tak si můžete prohlídnout, to je fakt super taška. Nikdy jste takovou neviděli. A mám tady 3 kusy za speciální slevněnou cenu. Pojďme dál. Pojďme na ty aplikace.
vlastně ten základní, ta základní oblast, kterou já pokrývám těma aplikacema, jsou úkoly, poznámky a projekty. Úkoly, poznámky, projekty, Evernote asi všichni znáte. Jo, to nemusím představovat, pokud ho neznáte, tak když si najdete na Google, naťukáte tam aplikaci Evernote, tak vám vyskočí zhruba asi 2 miliardy odkazů a dozvíte se určitě z nich mnohem více, než tady z toho krátkého vystoupení. Proč já ho používám, nebo proč je to pro mě nástroj číslo jedna, je to, že můžu tam dávat cokoliv, jakýkoliv informace, jakýkoliv materiály, jakýkoliv dokumenty a dokážu je velmi rychle najít. Jo, za 10 vteřin jsem schopný díky luxusnímu vyhledávání najít jakoukoliv informaci, která mi může sloužit další práci k projektům, k úkolům a k těmhle těm věcem. Takže důvod číslo jedna, dám tam cokoliv, důvod číslo dvě, můžu to velmi rychle najít. Nestrácím čas hledáním informací, hrozně jednoduchý. To, co používám na úkoly, je aplikace, která se jmenuje Wunderlist. Wunderlist je velmi jednoduchý, až možná hloupý, seznam úkolů, nebo respektive nástroj pro evidenci seznamu úkolů, s tím, že proč mi oslovili, to je právě ta jednoduchost a právě to, že vlastně nemusím se nijak složitě učit sofistikované funkce. Zapnu to, naťukám si seznamy a funguju vlastně v tom GTD režimu právě na základě téhleté aplikace. Velmi rád mám aplikaci, která se jmenuje iMindMap. Kdo z vás zná myšlenkové mapy? Já se s tím napiju. Super, kdo z vás je používá? Kdo z vás, já nevím, co bych se ještě zeptal. Kamile, proč je používáš? Wow, funguje to. Jo, super. Ty bláho. Tak jo, pak mě to naučíš. Takže iMindMap na myšlenkový mapy, skvělý nástroj, který se dá využít k prezentacím, k brainstormingu, k různým plánováním, utřídění myšlenek a podobně. Je velmi cool v tom, jak je barevný a v tom, že ho distribuuje Tony Buzan. Velmi cool je taky v tom, že stojí asi 6,5 tisíce, takže ne každý si ho může dovolit. A jsem za tu hvězdu, že jo, když ho potom vytasím, ale všichni vím, jak to chodí. Pak nemám peníze na jídlo. A co používám třeba na tabletech nebo na telefonech, je aplikace, která se jmenuje Simple Mind, která už je cenově trošku přijatelnější. Tohle je ta nejjednodušší varianta myšlenkové mapy, kterou v ní vytvoříte. Mimochodem je to první brainstorming nad prezentací k Barcampu v Plzni. A Simple Mind je multiplatformní pro Android, pro iOS, pro nejrůznější zařízení, včetně desktopu. A dá se s ní hrozně jednoduše pracovat, je intuitivní, podobná tomu Wunderlistu na úkoly. No, takže když potřebujete vysypat myšlenky, utřídit si projekt, nebo jako Kamil dělat ty aktivity, o kterých se zmiňoval a které už si nepamatuju, tak můžete využít nějaký z těch nástrojů pro myšlenkové mapování. Používám Google kalendář, což asi znáte všichni, doufám. A Google kalendář je nástroj, který je podle mě samozřejmě jakoby top 1 pro 99% uživatelů, kteří se nebojí Google. Jo, když se bojíte Google, tak ho většinou nepoužíváte, když se ho nebojíte, tak většinou máte Google kalendář, anebo vám direktivně nařídí z nějaké firmy, že musíte používat Exchange. Jo, to je potom jakoby, trošku něco jiného. Každopádně jako nastavbu toho Google kalendáře používám Business kalendár, což je teďka ve verzi 2, tohle to je ještě ikonka starý verze, což je úžasná nastavba pro Android telefony, která je jako jediný kalendář, mi v tomhle tom slouží z toho důvodu, že je jednoduchý, nikdy jsem neřešil funkce. Neřešil jsem problémy, synchronizuje se okamžitě, má úžasně krásný widget, vyzkoušíte si ho. Jo, je fakt, pokud máte Android, tak doporučuji Business Calendar 2. Tady se kolik máme času. Jo, čeká nás tady nějaká strip, teda office yoga prý, takže musíme to stihnout na čas. Takže e-mailová komunikace. Kdo z vás nepíše e-maily nikdy? Dobrý, chyták jste zvládli, takže super. E-mailová komunikace. Gmail znáte? Hrozně jednoduchý nástroj a to jakoby není zajímavý. Co se týče Inbox Zero, jo, v praxi, kdybyste náhodou nevěděli, co to je. A co se týče e-mailové komunikace, tak mě hrozně pomáhá to, že jsem si uvědomil, že e-mail je naprosto skvělý, fenomenální nástroj. A s tím, že ho neumí skoro nikdo používat. A já se snažím jakoby dosáhnout toho, že nechci, aby mě ty e-maily zaplavovaly. Když jsem odcházel ze své firemní pozice, tak se stalo to, že mě najednou jakoby, jsem si kontroloval počet e-mailů a chtěl mi 250-350 e-mailů denně. Jo, možná máte víc, možná máte méně. Nechtěl jsem, aby mě tohleto zahltilo i
v mé podnikatelské, když tak nazvu, ani moc podnikání, kariéře, a není to ani moc kariéra. A chtěl jsem se s ním vlastně nějak poprat. Proto jsem si vzal pravidlo číslo 1 e-mailový komunikace, to asi znáte. Když nechcete dostávat moc e-mailů, tak jich moc neposílejte. Je to hrozně jednoduchý. A k tomuhle tomu mi pomáhá aplikace, která se jmenuje Gmail Meter. Kdo z vás to používá? Znáte to? Někdo? Pracujete s tím nějak, s těmi výstupy? Ne. Takže jenom víte. Jo, Gmail Meter je aplikace nebo respektive rozšíření Gmailové schránky, které vám změří tady jenom výcuc, jo, to je asi tak 20 z celého toho. Kdo vám píše, kolik vám píše zpráv, kolik vy odesíláte zpráv, kolik vám jich přijde, tady ten průměr za ten měsíc je nějakých asi 30, pokud se nepletu, takže to je docela unositelné. Napíše vám to dokonce v tom reportu, kdo z těch lidí vám píše nejčastěji. Že vám třeba Jan Novák pošle 50 e-mailů za týden. A v tu chvíli můžete buď to zvolit nějakou používanou a populární asertivní techniku a říct mu, hele, a přesně tak, Kamil to zopakuje do mikrofonu, určitě rád. A neposílej mi tolik e-mailů, chtěl říct. A nebo mu můžete jakoby po kamilovsku vynadat a říct mu, hele, fakt ne, pojďme si radši volat, bude to jednodušší, efektivnější, bude to rychlejší. Takže Gmail Meter vám ukáže hrozně krásné statistiky, kde vám lidi píšou, v kolik hodin, ve který dny, bude tam spousta různých křivek a podobně, vyzkoušíte to zdarma, svěříte tomu pouze svý přihlašovací údaj, takže žádný nebezpečí nehrozí a je to hrozně jednoduchý. Další hezká pomůcka je MailTrack. MailTrack je aplikace, kterou si zase nainstalujete jako rozšíření Gmailové schránky nebo Chromu, jako doplněk do Chromu a ukazuje vám to, kdo z lidí dostal vaši e-mailovou zprávu, check, wow, a kdo z lidí si ji přečetl, check. A jako doplňková funkce, kolikrát, což je naprosto cool, protože když někomu posíláte nabídku a vám řekne, pro boha, já jsem se k tomu ještě nedostal, a pak tam vidíte před 10 minutama, před 30 minutama, včera, předevčírem a tak dál, tak víte, že něco blbě, jo? Že jako najednou s tím člověkem musíte jednat trošičku jinak. A samozřejmě tohle to se dá hrozně hezky obejít, pokud to ti lidi ví, tak se to dá vypnout jakoby to upozorňování. Ale je to velmi fajn k tomu, že dokážete třeba o tom člověku zjistit, ale on mi asi trošku kecá. Jo, a pak se třeba projeví, že ano. Co hodně pomáhá, je doplně, který, respektive služba, která se jmenuje Unroll.me. Unroll.me je zase věc, které svěříte opět své přihlašovací údaje a stane se to, že vám to vyfiltruje všechny newslettery, které máte předplacené. Pokud si myslíte, že jich máte 10, tak to vynásobte 20 a přesně tohle číslo vám vyjede v tom seznamu, který Unroll.me jakoby ukáže. Zase je to zdarma a vy jste schopni se jedním ťuknutím ze všech anebo z vybraných newsletterů odhlásit. Šetří vám to ten e-mailový čas, nemusíte řešit to, že to přetahujete do spamu, klikáte na unsubscribe, který tam většinou chybí atd. Atd. Takže je to zase velmi jednoduchá pomůcka, zefektivňuje to tu práci a řeší to ty spamy nebo ty newslettery za vás, aby zase neházel všechny newslettery do spamu. Hrozně fajn doplněk je Rapportive, když používáte LinkedIn, tak vlastně Rapportive umí to, že vám to v Gmailu zobrazí v pravé části takový pruh a jakmile najdete kurzorem nad e-mail nějakého člověka, tak pokud ten člověk má LinkedIn profil, tak vám vyjedou ty informace v pravé části a nabídne vám to tlačítko Connect. S tím, že tam můžete ještě vypsat nějakou vlastní zprávu pro toho člověka. Takže v tu chvíli vy jste schopni se s ním okamžitě propojit a já, jelikož LinkedIn používám docela, myslím si, významně na úrovni skupin, komunikace, jakožto CVčka a podobně, tak tohle to mi zase pomáhá v tom, že ty lidi nemusím potom ručně dohledávat a podobně a jsem schopný s nimi okamžitě navázat tu komunikaci a pracovat s nimi. Takže doporučuji na tohleto Rapportive a pak je velmi fajn HelloSign. Já jsem o tom tweetoval včera, pokud se nepletu. HelloSign je webová služba, která vám umožní jakoby podepisovat dokumenty. A má to i rozšíření, nebo má tady doplněk pro Gmail. Takže představte si situaci, kdy vám někdo pošle e-mailem, vám pošle e-mail s PDFkem a napíše vám, hele, hoď mi tam autogram. Jo, po mně už to třeba dvakrát za život chtěli. Takže vám přijde to PDFko a... A přijde vám to PDF. A co byste udělali normálně? Že jo? Vzali byste to, vytiskli byste to, podepsali, naskenovali a poslali zpátky. 5 minut času. Jo? S rychlejším skenerem 4,5. A ten HelloSign umožňuje to, že vy tam máte vlastně u té přílohy přímo ikonku pro podpis.
A jak na to kliknete, tak tam jenom vložíte nějaký jakoby už naskenovaný nebo načmáraný na displej podpis, odešlete to zpátky a máte to za půl minuty hotový. Jo, je to hrozně rychlý, hrozně jednoduchý, stojí to pár euro na rok. Dají se využívat 3 podpisy měsíčně, což pro spoustu z nás jakoby bohatě stačí. Co se týče automatizace, já mám hrozně rád jakoby takový ty urychlující procesy nebo takový ty urychlující kroky. Velmi populární, nebo pro mě jakoby jeden z klíčových nástrojů automatizace je AutoHotKey, případně na Macu, kdybyste hledali, tak Text Expander. Jo, to jsou 2 aplikace, které umožňují to, že když napíšete nějakou jakoby třeba 3písmenou zkratku, nebo napíšete DG, tak vám to místo toho DG napíše Daniel Gamrot. Když napíšete ML, tak vám to vypíše vaši e-mailovou adresu. Když dáte KKAB jako kreditní karta Airbank, tak vám to vypíše číslo kreditní karty. Když dáte EEA ODP, tak vám to vypíše 4odstavcový text jako odpověď na e-mail. Je to zdarma, je to velmi jednoduše nastavitelné a šetří to hromadu času s opakovanýma činnostma. Jo, pokud neznáte, určitě vyzkoušejte. IFTTT znají asi všichni lidi na celém světě, kromě střední Afriky, myslím si, takže tady nebudu představovat, ne, já mám hrozně rád střední Afriku, ale fakt tam to nemá ještě tady tohleto. A IFTTT je vlastně služba, která vám propojí 2 cloudové služby a dokáže mezi nima zautomatizovat procesy. Moje kamarádka třeba udělala můj oblíbený šmíráček. Jo, což jestli znáte Instagram, že jo, tak ona udělala vlastně to, že jakmile někdo na Instagramu v okolí jejího bydliště zveřejnil, nebo respektive vyfotil nějaký selfiečko, nebo oběd, nebo koupelnu, nebo co se dneska fotí, nebo koťátka ještě, že jo, tak vlastně udělala to, že se jí ta fotka automaticky vložila do Evernote. Takže ona takhle jakoby sondovala ty sousedy. Jo, dělala to, že chtěla vědět, jako jak to u nich doma probíhá, a tak si nechala automaticky posílat fotky z Instagramu z okolí 500 metrů jejího bydliště do Evernote. Hrozně užitečná věc pro biznis. A umí to spoustu dalších věcí. Co se týče potom psaní, tak já mám velmi rád jako napsaní Evernote, ale když se potřebuju jakoby soustředit a nerušeně psát, tak používám aplikaci, která se jmenuje WriteMonkey. Což je v podstatě tady tohleto, bez toho textu uprostřed. A je to jednoduchý textový editor, který se vám rozprostře po celé té obrazovce. Zruší vám to lišty, nemáte tam žádný formátovací věci a máte nerušený prostor pro psaní článků, knih, dokumentů a těch věcí. Maximálně máte dole počet znaků, kolik je hodin, abyste nezapomněli třeba spát nebo jít do práce a podobně. Jinak to je všechno. Jo, jinak máte jenom čistý text, podporuje to Markdown, podporuje to jako spoustu klávesových zkratek, ale jako nerušeně píšete, nemáte tam vůbec nic. Velmi mi to pomáhá. Potom jsem hodně často řešil finanční situaci z mobilní kanceláří, protože jsem zjistil, že čím více vydělávám, tak tím stejnější nula mi zůstává na konci měsíce na účtu. A proto jsem se rozhodl, že s tím budu něco dělat. A našel jsem aplikaci, která se jmenuje Toshl. Jo, Toshl asi možná znáte. Je to multiplatformní věc, který evidujete manuálně výdaje, příjmy a tyhle ty věci. A proč já to používám, nebo proč jsem netíhnul té konkurenci, je to, že je tam, on tady nejde teďka vidět, a je tam takový panáček, který se asi nemá žádný jméno, nebo možná má, možná jméno Toshl zrovna. A ten vám vždycky říká, hele Dané, kroč se, máš trošku větší výdaje než příjmy. Jo, to je začátek března zrovna. A měl bys dávat bacha, protože nevyděláváš tak moc a jakoby utrácíš docela hodně. A nebo vám říká, jo, si 20 tisíc plusů, jako rozjeď to, odvaž se, kup si nějaký oběd, dej si nějaký pivo, neboj se toho, jo, a tak dál, tak dál. Takže vás motivuje zase k tomu, aby vám na konci měsíce zůstala na tom určitě nula, jo, v podstatě, ale jinak je to hrozně hezký, líbivý a funguje to velmi rychle. Pak používám Fakturoid. Fakturoid asi zase, pokud někdy někomu fakturujete nějaké služby, je to podle mě jedna z nejvychytanějších aplikací, doufám, že to není žádná konkurence teďka, ale mě jakoby oslovila nejvíce a jsem s ní dlouhodobě spokojený, takže na fakturace doporučuji Fakturoid. No a delegování práce. Kdo z vás deleguje práci na někoho někdy? Skoro všichni. Každej! Kdo z vás objednává ze shopu někdy něco? Kdo z vás dělá tyhle ty věci? Přesně tak. Jo, každý prostě deleguje práci. A já, protože neumím kreslit, neumím psát, já vlastně skoro nic neumím, tak se snažím veškerou tu práci delegovat, akorát na to nemám lidi, což je docela problém. A proto jsem sahám po službě, která se jmenuje Fiverr. Jo, Fiverr je jednoduchá webová, nebo respektive jednoduchý webový portál, na kterém máte různé mikronabídky nebo nabídky mikroprací, kde jsou různí jakoby Indové, Češi, Američani, Bulhaři a podobně, kteří pro vás moc rádi udělají drobné práce. Takže když potřebujete navrhnout logo, potřebujete udělat nějaký design, napsat texty, natočit video, nahrát nějaký zvukový záznam v cizím jazyce,
tak tam máte služby, které stojí od $5 nahoru. Jo, takže třeba za logu dáte $5. Kdybych se s ním měl pár rád já, tak s ním strávím 3 dny a většinou potom ještě musím kupovat nějaký antidepresiva, protože prostě to nezvládnu. Jo, takže tohle mi pomáhá v tom, že šetřím tělo a šetřím ještě peněženku. V České republice vznikla ještě služba, která se jmenuje Easy Task. Možná znáte Filipa Dřímalku, který jakoby zatím stojí společně s dalšíma lidma. Nevyzkoušel jsem ji. Mám to v plánu, jsem na to zvědavej. Je to samozřejmě o těch lidech. Jo, není to o té službě, je to o těch lidech, kteří nabízí tu práci. Takže tohle mi pomáhá s delegováním práce. U cestování, kdo z vás byl někdy třeba na kurzu travel hacking? To je dneska docela populární. Jeden člověk? Dva? Dobrý. U cestování mi hodně pomáhá to, že jednou týdně na 5 minut zkontroluji web, který se jmenuje iRixo. Já tomu říkám, že to je web pro blbečky. Jo? Ono to je jako hrozně fakt jednoduchý v tom, že vy, když chcete cestovat a lítat, já hrozně rád lítám na víkendy, tak nemáte, jakoby já třeba nemám čas procházet ty letenky neustále. Jo, je to pro mě docela problém. A proto dělám to, že navštívím tenhle ten web a on mi krásně vizuálně zelenou modrou barvou zobrazí, který ty letenky jsou pro mě jakoby cenově přijatelné. Vy si dáte od do, na jak dlouho tam chcete letět, z jakého místa chcete letět, kamkoliv do světa a vyplivne vám to tenhle ten vizuální podklad. A vidíte, že zelená jsou cool věci, protože jsou levný. Modrá už jakoby jenom když jsem fakt ve vatě a když mi panáček Tošil říká rozeď to, tak tam jako už si můžu kupovat tu modrou letenku, ale jinak ne. Jo, takže většinou ty zelené letenky jako do toho jdu, je to zase velmi jednoduché. Hotels Combined je portál, který agreguje agregátory ubytování. Mě to vysnělo tak vtipně, jak to mělo vyznít. Agreguje agregátory ubytování, to znamená dává dohromady společnosti, jako je Booking.com, Hotels.com a podobně, nebo ty agregátory do jednoho pytle a vybere vám to tu nejlevnější nabídku na hotel v dané destinaci. Zase ušetří to hodně peněz, hodně času, nemusí to prohledávat. Doporučuji Hotels Combined, mají appku, mají web. Potom používám Zomato, což je portál, který spolkl Lunchtime, děkuju moc, který spolkl Lunchtime, vyhledávání meníček, obědů a těchto věcí v okolí. Jo, zase víte, že když tam vedle mají smažený řízek nebo květák, tak tam nechcete a že radši se podíváte prostě do nějaký jiný restaurace, která nabízí na meníčku třeba nějaký jakoby steak a podobně. Jo, takže tohle to vám vyhledá meníčka v nejbližším okolí anebo v konkrétních destinacích. Doporučuji se jako appku nebo jako web. Používám TripAdvisor, ten je docela profláklý, takže ten moc komentovat nebudu. Zase pro výběr lokálních jídel, restaurací, chci se dobře najíst, když cestuju na ty víkendy. Jo, takže doporučuji ten TripAdvisor. A potom úžasná věc, která je zcela nelegální, ale zatím jim to prochází, a to jsou dvě aplikace, jedna z nich se jmenuje Wi-Fi, a druhá z nich je taková už jakoby trošku noblesnější, jmenuje se Wi-Fi Map. Je obě dvě dělají to sami. Najdou vám to v okolí Wi-Fi síť, ať už je otevřená, anebo s heslem, a u té s heslem většinou nabídnej heslo, protože to funguje. Protože to funguje na nějakým komunitním sdílení. Jo, vy jakoby se lognete na Wi-Fi, znáte tam heslo, zapíšete ho do nějaký databáze a slouží to ostatním lidem k tomu, aby se k ní mohli připojit taky. Jo, je to hrozně jednoduchý. Třeba ve velkých městech, který neznáte v zahraničí, vám to pomáhá s tím, že si můžete najít kavárnu, cukrárnu, restauraci, se kterým můžete pracovat a nerozumíte-li tomu jejich jazyku a neumíte-li komunikovat s tím jejich jazykem a řeknete-li Wi-Fi, anebo Wi-Fi, anebo cokoliv, oni vám řeknou I don't understand, tak se můžete připojit tady přes tuhletu aplikaci. No a úplně poslední kategorie je zjednodušení práce. Pravděpodobně znáte Buffer, pokud pracujete se sociálními sítěmi nebo se sociálními médii. Je to nástroj, který umožňuje agregovat více sociálních profilů a naplánovat si příspěvky, které postujete třeba dnes jako já na Twitteru, na sociální sítě, Twitter, Facebook, Google+, LinkedIn a podobně. Možná znáte takovou tu dominu vaší, teďka bez urážky, která se jmenuje Rescue Time, což je monitoring toho, co děláte. To si dáte do telefonu, dáte si to do počítače a ono vám to říká, hele, teďka si 60% dne nebo 22% dne komunikoval, 3 hodiny si strávil na Facebooku, dělal si tohleto. Jo, je to hrozně fajn, když si jakoby na konci dne řeknete, sedíte u toho vyhodnocení toho dne, říkáte si, dneska jsem toho fakt hodně zvládl. No, tam víte 60% Facebook. Jako cool. Neživí mě Facebook, jenom tak mimochodem. Takže jako Rescue Time vám říká, co děláte, co je produktivní, co není produktivní, můžete to samozřejmě konfigurovat podle sebe a dá vám to nějaký zpětný obrázek, nějaký časový snímek o tom, co jste vlastně dělali. A potom mi hodně pomáhá Doodle. Kdo nezná Doodle?
Dobrý, všichni znají Doodle, kdo ho nezná a stydí se, tak si to najde, pro domluvání schůzek, domluvání termínu, domluvání školení. Jo, velmi jednoduchá intuitivní aplikace. AveSum Screenshot, což je tady tohleto, je doplněk Chromu, který umožňuje udělat screenshot celý webové stránky od zhora dolů. Jo, což jakoby standardně přes print screen neuděláte, umožňuje to vlastně udělat ten screenshot, sdílet ho automaticky velmi jednoduše někde na webu, v nějakém mráčku, poslat ten odkaz někomu. Hodně to využívám při komunikaci nad webovými stránkami, nad doplňováním různých jakoby textů a podobně, oprav atd. Pardon. SwiftKey je zase klávesnice, která mi umožňuje rychle psát. Pravděpodobně pokud používáte Android nebo dneska i iOS, tak ji znáte. Velmi rychle se to učí to, co píšete. Což může být někdy výhoda a někdy nevýhoda, protože vám ty nejčastěji používané fráze a slova našeptává jako první. Takže vy, když potom děláte třeba nějakou prezentaci na mobilu, máte ho projektovaný na počítač, proto to dneska nemám, a chcete napsat nějaký text a zadáte třeba, chcete dát třeba koktám dnes a denně a napíšete kok a tak dál. Mighty Text je zase aplikace, kterou si, nebo respektive web, který si propojíte, portál, který si propojíte s mobilním telefonem a umožňuje vám to psát textovky i na Androidu právě z počítače. Jo, je to zase velmi jednoduché, pokud píšete hodně textových zpráv, SMSek, jsou tam i nějaké notifikace typu upozornění na ty události, které máte v telefonu a tak dále, to nevyužívám, to jako k ničemu není, ale jakoby na ty SMSky, když jako nechcete psát po tom telefonu, tak to funguje hrozně hezky. Jo, je to téměř 99%. Samozřejmě je nutné být připojený k internetu, jo, jinak to nefunguje. Takže na psaní ScanBot je zase nástroj, který mi umožní skenovat nejrůznější dokumenty na cestě. Jo, je to mobilní skener. Dáte si ho do iPadu, do tabletu s Androidem, kamkoliv a jste schopni velmi rychle skenovat účtenky, smlouvy, dokumenty, papíry a další věci. Jo, jeden sken trvá zhruba asi 2 vteřiny. Takže nemusíte kupovat drahý hardware, ale koupíte si pouze ScanBot za 5 euro nebo si pořídíte tu verzi zdarma. Doufám, že ještě existuje. A existuje, super, děkuji moc. A můžete vlastně skenovat kdykoliv na cestách a automaticky to nechat třeba odesílat do Evernote, Dropboxu, Google Drive a tak dále, tak dále. Šetří vám to, jakoby tu práci s tím fyzickým skenerem. Jo? A poslední, pokud se nepletu, věc je aplikace, to je hrozná blbost tady tohleto, jo? Ale jmenuje se to Alci. Je to vlastně zase nebo respektive aplikace pro telefon, aplikace pro počítač, velmi malá, jednoduchá. A umožňuje to, že jakmile zmáčknete buď to Alt C, anebo jinou klávesovou zkratku nad označeným textem, tak ten text vložíte do telefonu. Takže se to hodí například při kopírování adres, když chcete nechat navigovat ten telefon a nechcete přepisovat tu adresu atd. Nebo při kopírování třeba různých zpráv a dalších akcích. Jo, je to zase velmi jednoduché, velmi, velmi praktické a je to drobnost, která šetří ten čas. Všechny tyhle ty typy, protože já koukám, že už se chýlíme ke konci a přijde Office Yoga mistrině, asi, tak jak jsem říkal, najdete na plzeňské Brašně, takže se na to koukněte, máte to pravděpodobně, pokud jste na Twitteru, taky na Twitteru. A hlavně nezapomeňte hrozně důležitou věc. Při té kanceláři v Brašně, mobilní kanceláři nebo bezpapírové kanceláři, je hrozně důležitý občas zvednout tu hlavu a nekoukat, pardon, nečumět pořád do toho mobilního telefonu. Jo, takže hlavně s úsměvem, hlavně si občas někam vyrazit, hlavně pamatovat na to, že jakmile budete mít návět na startup, už v nějaké finální fázi, tak mi máte rád vědět a jinak se mějte krásně a užijte si Barcamp. Děkuji moc. Děkuji. Asi čeho ty dotazy, že jo? Jo, já nevím, jestli to uslyším. Jestli máte mikrofon nějaký nebo něco? Jestli co? Kilo? Ne, jo, kilo, aha, jo. Ne. Pardon, nebyl jsi to ty, že ne? A teď pojďme být seriózní, jo, trošku. A já jsem tam neseriózní, jestli už mají textu, to bylo
co to je doručenka? Jo, že to došlo, jo? To mě moc to nevím, to nepoužívám. Pardon. Takže doručenky nevíme. Kdo to zjistí, tak nic asi. Ale... tak Vašek to zjistí. Posledních 6 let dodnes. Jo, je to pořád jakoby v tom progresu. Jako pořád se člověk učí. Já mám takovou jednu jako věc, máme ještě zhruba 7 minut, jo, takže musím to vyplnit dotazy. Já jsem to docela blbě natajmoval, takže než přijde paní, která bude dělat jogu, tak musíme se ptát. Tak se třeba zeptejte, jak dlouho nemám vlasy. Od 15 let. Jo, je to vlastně hodně podobné, jako když si se, nebo ještě dneska se dělají, jestli znáte časový snímek dne, to znamená, jestli jakoby děláte timesheet, výkaz práce v podstatě, to možná někdo z vás v práci dělá, že si jakoby pícháte, zaznamenáváte, co jste v té práci dělali. Ten rescue time funguje automaticky, úplně podobně, takže vám to zaznamenává ty činnosti a jste schopni s tím něco dělat pro to, když chcete pracovat trošku efektivněji. Jo, což někdo z vás tím nemusí. Jako není to problém, ale zase někdo třeba chce i nějaký jakoby trošku sofistikovanější, rozumnější výsledek, takže jo, dělám s tím potom jakoby další kroky. Blbě. Ale jako ten milník byl to GTD, jo, to znamená Getting Things Done, a já jsem tehdy dělal konzultanta IT projekty a projektového manažera a pracoval jsem fakt 16 hodin, když jsem spal, když jsem obědval, celý den v podstatě, jo, takže jako na mě se sesypala práce, absolutní chaos, zbavili se mě přátelé, zbavila se mě skoro i partnerka a bylo to jako docela náročný, takže na tu hlavu to působí blbě potom, ten nadbytek práce a fakt na absolutní chaotik. Jo, a taky jsem se potil, když jsem přednášel, což zjišťuju, že dneska je docela dobrý, anebo tady dobrá klima. Jo, to je další rozdíl možná. A co je práce, která není úplně blbá? Já taky. Jo, ale pak si to fotím. Já by jako nevypadal jako úplný bezpapírový buran, no, tak já mám i papír. S Evernoutem samozřejmě, jo, ale... jo, a tady mám svý poznámky a svůj brainstorming. Jako já používám papír na mapy hlavně, jo, když jako potřebuji dělat kreativní práci na kreslení, na sketch notes, na myšlenkový mapy, tak tam používám ten papír. Jo, pak mám rád post-ity, ale pak to fotím. Jako potřebuji to zdigitalizovat, abych to měl s sebou kdykoliv. Kdekoliv, pardon. Souhlas. Ne, už ne. Ne, já nevím, kdo se ptá, ale teďka. Se chci jenom dívat. Aha, dobrý, ahoj. Ne, nepoužívám. Používám Google kalendář teďka jenom. Jo, používal jsem asi před rokem ještě na plánování. Už jsem přišel na tu elektronické plánování zcela. Dobrý, rozjeli jste se, super. Pojď. Byl. Já vidím, že mě neznáš ještě, takže byl to vtip, jo, omlouvám se. Miluji Evernote, bohužel. Že co? To se mi možná stane dneska. To bude blbý. Tak je potřeba spolehat se na tu hlavu, no. Ale jako fakt jenom v minimálních případech. Jako tím, že třeba ta powerbanka vydrží těch 5 nabití telefonu, tak většinou to je OK. Včera se zrovna vybila, takže uvidíme, jak to dopadne dneska. Když tak tady s váma zůstanu, jako, to je dobrý. Děkuji. To je dobrá otázka. Jo.
dokázal, protože já mám vlastně jakoby, třeba to GTV funguje na té perspektivě, to znamená, se koukám dopředu, co budu dělat a mám to jakoby základní náznak toho v té hlavě, jo, toho, co tam bude, že ve 12 jdu do Brna na schůzku, kde máme analýzu nebo nějaký follow-up, GTD a tak dále a tak dále, jako dokážu, jo, ale maximálně do toho pondělka asi. Ono to má offline klienty většinou. Jako, ty nástroje mají offline klienty, samozřejmě nefunguje ti Hotels Combined, nefunguje ti Irixo, nefungují ti tyhle ty nástroje, ale Wunderlist, jako ten, to gro je úkolovník, Wunderlist, kalendář, který je offline a informace, což je Evernote. A to je jakoby neustále v tom zařízení bez připojení k internetu. Mám hodně variabilní týmy, mám jeden trvalejší, ale mám jinak variabilní týmy a používám je pro spolupráci. Já jsem tady zmiňoval právě to, jak pracuji já u toho hodně cestuju, takže tam bylo to cestování, zjednodušení práce a třeba Evernote, Wunderlist i Google podporují velmi hezky jakoby sdílení s lidmi. Jo, nejenom tyhle ty nástroje, ale obecně sdílení informací, poznámek, dokumentů, smluv, postupů, návodů a podobně přes ten Evernote je každodenní jakoby rutina. Jo, dělám to takhle s klienty, dělám to takhle se svým týmem, dělám to takhle jako by i s kamarády, třeba když realizujeme nějaký sportovní turnaj nebo něco podobného. Takže ano, pracuji s tím i v týmech. Tak už prý se na mě někdo chystá. Na mě teda ne, pardon, tady. Já ještě poslední dotazy si můžu. Já se jich na to vždycky ptám, já se jich vždycky žádám jakoby o svolení, protože tam může být samozřejmě ten strach z toho, jo? Takže určitě se ptám vždycky. Já vám moc děkuju a ještě jednou užijte si Barcamp. Pěkný den. Děkuju.